Já jsem kníže Myškin. Myškin? Ano, Patrik Gergel, jo. Já jsem Parfion Rogožin. Těší mě. Já vás vítám, rád vás vidím po té strašné pauze, kterou jsme měli. Přeju vám všem hrozně hezkou sezónu. Těšil jsem se na vás. U vás doma mi řekli, že budete tady. Vy máte v úmyslu u mě bydlet? To by bylo myslitelné jedině na vaše pozvání. Tak to je dobře, že vás nezvu. Ani zvát nehodlám. Ta knížka je hodně zrádná v tom, že ta první část je taková poměrně svižná, dramatická a pak se začíná vrstvit spousta věcí, spousta dějů, spousta postav a já jsem se vždycky v té knížce dál trošku ztrácel. Tak jsem si vlastně říkal, že vlastně se pořádně detailně podíváme jenom na jako jeden vykloubený den z života nějakých 12 postav. Tak to se mi zdá jakoby unikátně a zajímavý i vlastně pro moji práci, protože já tohleto většinou nedělám. Ona miluje tebe. Jo, to znamená, že... Divadlo je kontakt, no. A když není kontakt, tak to divadlo je divný. Je to radost se vidět s živýma lidma, aspoň na chvilku. Já jsem chtěl říct, že je to mladý chlapec, skvěle vychovaný, je to prostě takový idiot. A tady ho máme. Že nemůžu jako vzít fakt jako, to je to také bylo nádherný, jakože taká ten for vyšel skvěle. Dneska máme první čtenou a prostě tři lidi tady nejsou kvůli covidu. Abyste jenom jakoby věděli, že ta situace je vážná a že plány jsou výsměch. Tak jsme se rozhodli, že uděláme toho idiota jako film. Že bys šel takhle a ty se jako otočíš a díváš se na jedno, co je tady. Pojďme si to užít, jako já prostě tomu chci dát třetí šanci. Já musím říct, že když vlastně jsem byl před tím rozhodnutím, že se jako to začne zkoušet zase po třetí teďka, tak já jsem to nechtěl dělat. Ale jakmile vlastně jsem se přešaltoval na to, že to uděláme film, že to vlastně bude mít nějaký výsledek, tak mě to okamžitě začalo jakoby pálit jiným způsobem, hned jsem to prostě si k tomu sedl, jsem to přepsal a nějak mám pocit, že je to strašně dobrá cesta i pro mě, že já teďka si ty věci můžu zkusit, protože mě to obohacuje i jako divadelního tvůrce.